Poznáváte, kde se právě nacházíme? No tak právě sem má být jednoho krásného dne prodloužená tramvajová trať. Ale napřed je potřeba postavit takovou menší drobnost. Každopádně tématem dnešního dílu je prodloužení tramvajové trati ze Spořilova na Chodovec. Začněme ale na úplně opačném konci. Zde na teplárně Michle, což je dnes malá nenápadná zastávka. Je ovšem důležitým přestupním bodem mezi silnými svazky autobusu od Edenu na Háje nebo Rostily a linkami tramvají od Michle ke smyčce Spořilov. Z tohoto místa zahýbá současná tramvajová trať doleva, kdežto autobusy pokračují rovně po hlavní silnici. V opačném směru pak autobus jezdí společně s tramvajemi a námi prezentovaná trať má vést společně s autobusy na jich rovně. Po chvíli má ale najet o pár metrů výše, nad dnes stále nezastřešenou spořilovskou spojku. Jejíž zastřešení, které je žádoucí kvůli hluku a smogu, je zatím stále v nedohlednu. Trať tady povede po otevřeném svršku a na úrovni autobusových zastávek Spořilov bude i tramvajová zastávka. Ta se podle původního plánu měla jmenovat Bratislavská. Jestli se mělo jednat o odkaz na bývalé bratislavské náměstí, nevím, ale naštěstí nový dokument počítá s ponecháním názvu Spořilov. Co se ale nezměnilo, je plán zrušit současnou smyčku a přilehlé autobusové zastávky přejmenovat na Střímalickou. Poté, co trať překříží ulici Hlavní, tak zastaví ve stejnojmenné zastávce, odkud bude zbývat půl kilometru k zastávce Choceracká. A zde, po překřížení nájezdu na Spořilovskou spojku, vznikne smyčka Chodovec, kam se prodlouží tramvajové linky číslo 11, 14 a 96. Z autobusů se změní 135, která bude obousměrně jezdit přes v budoucnu zrušenou tramvajovou trať, Měchenickou, sídliště Spořilov a nad Pahorkem. Linka 138 bude naopak napřímena, konkrétně mezi Lešanskou a sídlištěm Spořilov. A linka 170 pojede od nové smyčky nově přes městský archiv Chodovec. A ještě mi dovolte se vrátit k teplárně Michle. Vidíte tento most? Tak po něm má jednou jezdit městská linka S71, která zde bude mít i svoji zastávku. A mě tak napadá, nešlo by v těchto místech zřídit zastávku MHD? Nebo třeba posunout teplárnu? Co si o tom myslíte?